zdravím u dnešního videa, neboli creepypasty. Doufám, že si ji užijete a dobrou noc. Temný pasažér. Už skoro rok jezdím pro jednu rideshare společnost. Noci jsou většinou klidné, studenti, pijáci z barů, občas nějaký biznis cestující, nic zvláštního. Ale minulý pátek jsem dostal požadavek kolem půlnoci. PIN ukazoval na úsek cesty, kousek za městem. Žádné domy, žádné obchody. Jen pole a starý hřbitov na kopci. Když jsem přijel, už tam stál muž v dlouhém tmavém kabátu. Otevřel dveře a bez slova si sedl na zadní sedadlo. Límec měl vyhrnutý, tvář schovanou ve stínu. V zpětném zrcátku jsem sotva rozeznal jeho siluetu. Přesto na něm bylo něco až podezřelé známého. Zaveď mě na hřbitov Greenwood, řekl. Jeho hlas byl monotónní. Cesta byla tichá. Pokaždé, když jsem se podíval do zrcátka, jeho rysy splývaly s tmou, jako by je pouliční světla nemohla osvětlit. Jen obrys bledé tváře, záblesk oka. Dost, abych věděl, že tam někdo je, ale nikdy dost, abych ho viděl jasně. Když jsme dorazili k branám hřbitova, zastavil jsem. Tak se metr tíkal. Otočil jsem se, abych mu řekl, že jsme dorazili. Zadní sedadlo bylo prázdné. Nikdy jsem neslyšel, že by se dveře otevřely. Ani žádné kroky. Prostě zmizel. Na sedadle ležel složený kus papíru. Otevřel jsem ho. Fotografie byla jasná. Dobře osvětlená a nezaměnitelná. Tvář, kterou jsem v zrcátku nemohl vidět. Moje tvář. Pod ní bylo napsáno mé jméno. Datum smrti. Zítra. Četl jsem si svůj vlastní nekrolog. Ohlédl jsem se k hřbitovu. Brány se široce otevřely. A v temnotě za nimi čekal. Stál mezi hroby. Jeho tvář už nebyla skrytá. Přikývl jednou a tak rychle, jak se objevil, zmizel.